Ahoj, moje jméno je Valentína a já vás moc vítám u nové epizody mého podcastu s názvem Apré Talk. Máme tady epizodu číslo 34 a protože poslední díl byl takové hodně deep, hodně heavy, máme tady něco úplně basic, úplně na odlehčení a něco, o čem doufám, že vás snad naladí do takový té podzimní nálady. Dneska, když to nahrávám je 2. října, pokud to posloucháte na Hero Hero, je pravděpodobně asi 5. října a pokud se posloucháte na YouTube nebo na Spotify, tak už je říjen v skoro v půlce, takže doufám, že taková ta real shit podzimní nálada už je jako všude kolem nás. Každopádně, když tady sedím a nahrávám, tak je aktuálně 25 stupňů venku. Já mám pověšený deky na oknech, protože jsem si ještě nebyla schopná zařídit sem závěsy a umírám vedrem, takže já už jenom doufám, že u další epizody už budu hezky ve světříku, už budu prostě all cozy up a budu ready na to užívat si podzim. A přesně na tohoto téma bude dnešní epizoda. Zároveň vám tady ještě povím pár mých tipů na takový ty podzimní depky, který si myslím, že se bohužel týkají většiny z nás. Poslední věc, než začneme, samozřejmě by vás chtěla odcházet na moje Hero Hero. Je to herohero.co Press Spaces, kde najdete celý tenhle ten podcast a desítky dalších, najdete tam bonusový série, který nevychází nikde jinde, bonusové vlogy a jiný formáty videí, journal prompts, uh, worksheets a prostě strašně moc dalších věcí. Taky bych vám ještě chtěla moc poděkovat za váš obrovský support, protože už jsme skoro dostali hranice 400 odběratel, což jsem příliš šílený, protože naposledy jsem říkala, že máme skoro 300 a dneska už máme jako skoro 400, ale moc se toho vážím, moc se vážím celkově i vašeho supportu ještě když se vrátím zpátky k té poslední epizodě o Apréfit, fakt mi to udělalo hroznou radost a jsem ráda, že jsem tu Apréfit kapitolu fakt mohla zakončit takhle hezky. Já jsem se s tím uh, dílem dávala na vrstvenou práci, fakt jsem s tím strávila jako tři dny v podstatě nonstop práce a jsem moc ráda, že to mělo ten impact a že to dokázalo to, co jsem chtěla, aby to dokázalo. Takže já ještě v tuto chvíli nevím, jaká bude reakce, až vyjde ta epizoda i Inde online, protože jsem ji zatím vydávala jenom na Hero Hero, jsem z toho trochu nervózní, ale doufám, že to bude mít stejný jako úspěch, jako to mělo u vás na Hero Hero. Takže vám za to moc děkuju. A ještě bych chtěla říct, že na Hero Hero taky najdete k Bucketlist Bucket List Printable, což je vlastně jako worksheet nebo jako PDF, který si klidně můžete vytisknout a napsat si tam jako hezky ten váš bucket list, nebo si to můžete klidně napsat do iPadu, jako to dělám většinou já. Takže tohle to bude asi už všechno. A teď se teda vrhneme na můj letošní podzimní bucket list. Já jsem tuhle epizodu nahrávala i s mým letním bucket listem a teď jsem se schválně šla podívat na to, kolik věcí jsem si z toho bucket listu splnila, protože I'm not gonna lie to you, já jsem se to vůbec jako neočkrtávala, um, což doufám, že jako tentokrát to mám opravdu v plánu změnit a k tomu se dostaneme. Každopádně splnila jsem 10 věcí z 28, takže ani ne půlku. Jakoby, girl be fucking for real, jak je tohleto možný. Takže jsem si říkala, že letos to udělám fakt jako trošku jinak. Prostě nebudu to nějak extrémně přehánět s těma věcma, nebudu tady mít 40 různých věcí. Plus jsem se rozdělila na dvě jakoby různé kategorie a ráda bych, abyste vy udělali to stejný, abyste prostě si udělali jednu nebo víc kategorií a napsali si fakt jenom pár věcí, u kterých máte jako realistickou možnost je stihnout, abyste prostě nedopadli jako já, kdo se napsala na léto prostě 30 věcí, co bych chtěl udělat a fakt stihnul 10. Jakože já to nechápu, jak se mi to jako mohlo tak moc nepovést, ale idis is, what it is. A říkala jsem si, že abych nás tak nějak jako všechny motivovala k tomu, uh, letos na podzim si ty naše sny, cíle, bucket listový prostě zážitky fakt jako plnit, tak bychom si mohli udělat takovou jakože mini challenge a prostě nebude to úplně nic velkého. nemám tady pro vás připravený nějaký velký výhry, i když bych možná mohla. Zamyslím se nad tím a pokud jsem se rozhodla, že bych mohla udělat nějakou mini giveaway, tak to, to v napsaný v popisku tohohle podcastu. Mohla bych udělat další giveaway o merch, těmhle Způsobem. I will think about it a napíšu vám to, tak do popisku uh, epizody. Každopádně uh, vždycky, když prostě splníte nějakou věc z vašeho podzemního bucket listu, označte mě na stories. Můžete označit buď Valentýna Zima a pln, můj osobní Instagram nebo apres.talk, můj podcastový Instagram a já bych to mohla udělat výběr, já budu dělat to stejný. Ale bych udělat i nějakou jakoby, sérii Reels mi teďka napadá na ten podcastový Instagram, kde prostě budu dávat ty věci z toho bucket listu, co si plním. To je vlastně jako mega dobrý nápad. Pojďme si dělat takovou Hot Girl Fall Challenge, kde prostě budeme plnit náš paket list, za asi ho napíšeme, za B ho budeme plnit a pokaždý, když nějakou tu věc z toho splníte, tak si to buď vyfoťte, natočte, udělejte si udělejte si post, udělejte si story, prostě romantizujte si tenhle ten váš moment, kdy se vám něco povede a označte mě v tom příspěvku nebo v tom storíčku. Já se to uložím, přizdílím a na konci bychom si mohli udělat giveaway o merch a prostě vyberu jednu random z vás, kdo vyhraje nějaký věci z mýho merče. Ok, that sounds fun. Takže let's do that, let's do that. A já udělám i nějakou real sérii. Ok, this is how I think. Takhle random prostě mi přichází moje nápady jako do mysli and I love it for me. Tak jo, vrhneme se na první kategorii z mýho bucket listu a na letošní podzim. Mám tady podzimní self-care, protože jsem fucking self-care queen a tohoto samozřejmě tady nemohlo chybět. První věc, kterou jsem si napsala, je journal more often. Takže prostě chtěla bych si čas psát do deníku. To je něco, s tím jsem začala letos, prostě odpovídání si na různé jako journal prompts a zapisování se různých věcí, ze kterých jsem vděčná a věci, které bych chtěla dokázat a všechno tady tohle. Ale nebudu vám hát, jako nejsem v tom úplně extrémně konzistentní. Většinou to dělám jako třikrát měsíčně, bych řekla průměrně, což mi přijde jako málo a ráda bych uh, se tomu věnovala víc, protože cítím, že mi to jako hodně pomáhá mentálně. K tomu se ale ještě dostanu. A za přijde, že je to úplně jako skvělá aktivita přesně teďka na uh, ten podzim, kde je prostě takový to gloomy počasí a úplně se mi to k tomu hodí, prostě poslouchání nějaký podzimní hudby a k tomu se prostě psaní do deníčku. Můj goal je, abych každý den fakt jako pocit vyplňovala můj 5-minute journal, což je tady tenhle ten notísek, možná jste ho už u mě mohli vidět, jmenuje se to normálně The 5-minute journal, už jsem o tom mluvila. Já jsem se tenhle ten kupovala v Kanadě v Urban Outfitters, ale oběná toho určitě i někde do Česka a nebo hrajete v Urban Outfit, to jako všude možně jinde. Já jsem se tam kupovala, protože se mi líbil tady tenhle ten uh, kosíčkovaný design, protože jsem ho ještě u nikoho neviděla. Každopádně máte tam vlastně vždycky na každý den, uh, takhle není to jakoby datovaný, takže můžete začít úplně kdekoliv. A na každý den tam máte vždycky napsaný nějaký citát, potom tam napíšete tři věci, za které jste vděční, uh, co by udělalo ten, ten, váš den lepším a nějakou denní afirmaci. Tohle to vyplňujete ráno a večer pak vyplňujete, uh, jaký byly jako highlighty toho vašeho dne a co se se ten den naučili. Trvá to doslova těch pět minut a ráda bych teďka fakt jako se na, to na tom dala záležit, to abych prostě byla co nejkonzistentnější. Um, takže tady tohle je super věc, v tom plánu pořádně jako se to brnou, protože taky jsem jako nějaký nezapomínla. zapomínala, I'm not gonna lie to you. A nějaký normální deník, což prostě pro mě je tady tenhle ten jako úplně basic sešit, který už mám taky asi pět let. Ráda bych si koupila nový, protože tenhle už je tak jako random popsaný, vždycky když jsem měla nějakou jako prostě mm, to in my head, tak jsem se to tam prostě na jsem prostě normální linkovaný deník a tam si prostě odpovídám na různý journal prompts, který vám dávám právě i ke mně na Hero Hero, nebo si tam prostě píšu nějaký moje cíle, nějaký brain dump, prostě cokoliv mám toho na mysli a chtěla bych aspoň jednou nebo dvakrát týdně, když se mi to bude dařit, a um, si tam zapisovat. Druhá bucket listová položka z mojí podzemní self -care je vezměte se mi sebe na čtecí rande. Jak moc dobře víte, máme náš hot girl bookla, můžete se k němu přidat na Hero Hero, tam najdete všechny informace. Každopádně snažím se teďka od léta jako fakt hodně číst. Září bylo takový, úplně se mi nedařilo, ale teďka od té doby, co zase mám knížku v buklabu, tak čtu docela pravidelně. A hrozně ráda bych udělala to, že si prostě vezmu knížku a budu si třeba sednout do kavárny nebo někam ven na lavičku do parku a budu si číst. Já vím, že to zní jako strašně random a jakože veli, proč si to kurně ještě neudělala, vždyť je to tak jednoduchý, ale já s tím mám prostě hrozný problém, protože já, když už sedu takhle někam sednout třeba do kavárny, tak mám hrozný nutkání, tak mám prostě hrozný nutkání u toho pracovat. A nedokážu si říct, OK, můžu si třeba jenom sednout a prostě číst si. Ne, já prostě musím se si počítač a musím na něm něco dělat. A nebudu do kavárny s kamarádkou, kdy prostě jako kecáme a jako by let's be real, nejsem moc jako schopný vydržet si prostě 20 minut třeba každá číst, pak si jde se jenom povídat, prostě ne, to nejde. Takže bych ráda prostě sebe samu vzala třeba na snídaně nebo jen tak prostě na kafe, vzala se sebou knížku a prostě si tam třeba hodinu a půl, dvě hodiny četla. A je to něco, co jsem hrozně dlouho už jako chtěla udělat a fakt mega dlouho jsem to, no podle mě možná ani nikdy jsem to neudělala, ale už hrozně dlouho nad tím přemýšlím a vždycky jsem si řekla, když jsem takhle viděla, jak se někdo čte v kavárně, jako že je, yeah, to je super, to bych taky chtěla, but I never did it. Takže tenhle ten rok to konečně uděláme. Potom tady mám Hot Girl Walk Season. Každý den aspoň na jednu delší procházku, což znamená pro mě osobně 3 plus kilometry. A tohle je pro mě něco, co mám teďka aktuálně místo cvičení, protože po mý operaci ještě prostě nemůžu cvičit a ještě aspoň měsíc jako by cvičit nebudu. Takže samozřejmě já jsem prostě člověk, který se potřebuje hejbat a reálně můj největší strach celý té operace byla tato ta rekonvalescenční čas, kdy prostě vím, že jako nemůžu cvičit. Takže uh, jsem jako si řekla, že tohle to bude moje hot girl walk season a že prostě budu chodit a doufám, že se ke mně přidáte, ať už můžete cvičit nebo ne. A prostě budeme chodit na procházky. Uh, včera jsme třeba byli nějakým na dlouhý procházce, já ráda, já mega ráda upřímně chodím sama, jako mě to vůbec nevadí, já si prostě tam sluchátka, pouštím si podcasty nebo hudbu a prostě jdu a chodím občas i se psem, akorát jsem PC, je to takový náročný, protože vzhledem k tomu, že venku prostě furt 40 stupňů, tak si úplně nemůžu chodit dlouho a není to úplně jako chodící pes, takže někdy jdu s ním, někdy jdu sama a prostě snažím se jako v tom něco nejvíc chodit. A aspoň jednou denně se snažím mít jako intentionally na nějakou dlouhou procházku, která fakt trvá aspoň tři kiláky, takže nějakou necelou Někdy i deal a miluju to a přijde mi, že je to reálně hrozně podobně efektivní, jako prostě jít cvičit. Jako minimálně, když si prostě času, času vezmu hodinky a dívám se jako na kalorie, což jako vás úplně nenutím k tomu, nebo jako neříkám, že je to správně, ale uh, zajímalo mě to. Tak reálně spálám stejně jako za jeden trénink, takže mi to přijde úplně super jako form of movement a doufám, že i vy si zlatečního podzimu uděláte vaší hot girl walk season. Potom tady mám Pamper Days. Chtěla bych aspoň dvakrát týdně si udělat v vejten ten jakože fakt pamper day, když si uděláte takovou tu everything shower, což znamená, že si prostě umyjete vlasy, oholíte si celé tělo, uděláte si prostě peeling, umyjete se a potom bych si chtěla udělat takový tak, že si prostě vyepiluju podpaží a všechno ostatní, udělám si jakož takovou tu full full skincare, že si udělám zase prostě peeling, vytrhám si obočí, vymačkám si pupínky, udělám si prostě můj steamer, dám si masku a potom si přesně udělám nějakou i hair care, dám si masku do vlasů, olej do vlasů, sednu si tady na gauč, udělám si nějaký hermánkový čaj a pustím si nějakou comfort show, a nebo se prostě budu číst. A takovýhle úplně chill večer, kde prostě starám dvě hodiny v koupelně, bych chtěla mít aspoň jednou nebo dvakrát týdně. A já vím, že to není třeba pro každýho, jsou určitě lidi, kterým toto přijde jako úplná ztráta času a nechápu to, ale já miluju tyhle beauty večery, tyhle beauty momenty a prostě to něco se mě jako dělá šťastnou. A zase mně přijde, že prostě ten podzima to úplně ideální, protože jak je prostě už jako zima venku, tak se můžete pořádně zamuchlat do toho vašeho župánku nebo ručníčku, lehnout si po tu peřinu a Prostě být úplně jako cozy a být prostě spokojený, dát si ten čaj, pustit čí, si něco čísi, knížku a miluju to. Další věc z té podzemní self-care, která já v Bucket listu, jsou samozřejmě podzemní nechty, které já teďka nemám. Já mám, ne, já mám aktuálně stále moje uh, operační nechty, což znamená úplně krátký nude bez jednoho nalakovaného prstu. A za pár, no, já přemýšlím, asi možná už příští týden. Budu na nový nechty konečně, takže se dám nějaký podzemní. Schválně mi to něco, je vaše podzemní barva nechty nechtu. Já přemýšlím, že si dám nějaký asi jako takový vínový. Krátký vínový asi si udělám. Ještě jako nejsem to prostě rozhodla, ale asi jo. A já prostě miluju podzimní nechty. Přijde mi, že to jsou jako nejhezčí, nejhezčí barvy na těch prstou, ať už to prstou, prstou, na těch prstech nebo na těch nechtech, ať už to je prostě přesně tahle jako vínová, nebo naopak třeba taková taky zelená, nebo nějaká bežová, hnědá, oranžová, miluju to, i černý nechty se mi jako hrozně líbí, takže na tohle se mega těším. No a poslední uh, bod z mý podzimní self-care, uh, tady mám podzimní playlist. Tuhle dobu, kdy vyšel ten podcast, už ho mám hotovej uh, dala jsem dohromady moje nejoblíbenější jako podzimní písničky, který prostě mi připomínají podzim. Ed Sheeran by the way teďka vydal nový album, který se jmenuje Autumn Tunes a já jsem se už pouštěla a jako já mám Ed Šírena furt hrozně ráda, už to není úplně by můj vibe, ale je to taková ta hudba, kterou si prostě pustím, když připravuju snídaně a chce, aby mi něco hrálo v pozadí a naladí mě to do té jako podzemní nálady. Obecně jako Ed Sheeran, teda nejenom tady tohoto album, ale celkově prostě já miluju hudbu, je to prostě hrozně část mého života a miluju tak mě dokáže jako naladit do jakýkoliv nálady a ta pozemní hudba, taková ta jako louky pomalá, louký set, je něco, co já prostě miluju. A mně přijde, že třeba moje, můj hudební vkus se jako mega mění s každým ročním obdobím. A na podzim je to přesně to období, kde já poslouchám buď tady tyhle ty cajdáky, jako je Ed Sheeran, a nebo poslouchám úplně takovou, takovou alternativní indie prostě hudbu, jako já nevím, do Neighborhoods a tady tyhle ty jako, to není úplně nic jako mega alternativní, to, to, to je znamená docela basic, to sluchá každý, ok? Ale chápete, že prostě během léta jsem jako, že yes, rap, yes, EDM, Yes, pop. A během toho podzimu jsem taková, že jako by random prostě tohleto, nebo mám ráda i R&B a tak. No, you can hear it for yourself. A najdete odkaz na ten playlist v popisku tohohle podcastu. Teď už se vrháme na druhou kategorii mýho podzimního bucket listu. A to jsou moje podzimní zážitky, které bych ráda stihla za letošní podzim. Ok, jako první tady mám víkend na Moravě a konkrétně bych ráda jela někam jako na Jižní Moravu, Mikulov a tak. Já prostě miluju Moravu na podzim. I swear to God, v Česku není hezčí místo, než je prostě Morava na podzim. A you are so lucky to live there, jestli jste někdo prostě z Moravy, já to tam zbožňuju. A my jsme tam vždycky jezdívali jako na víno, nebo já úplně ne, ale moje rodiče, když jsem byla malá. A potom jsem tam jako hrozně dlouho jako nejela, když třeba od mých třinácti prostě až jakoby do lonského roku. A loni jsme tam právě byli s mým přítelem v Treehouse a to jsme byli u Herské hradiště. Já nechci kecat, možná jsem říkal úplně nějaký město, které je někde na západu Čech, jakože země by není moje silná stránka, jo, ale prostě nevím, někam tam jsme jeli prostě. <laughs> já jsem fakt trapná, sorry. Každopádně bylo to úplně boží, já prostě zbožňuju, mám úplně je to jedna z mých nejoblíbenějších vzpomínek ever, je to tam nádherný, přesně ten pozivní vibe, které jako potřebuju, plus samozřejmě burčáček, vínečko, miluju, takže bychom rádi teďka na začátku října nebo v půlce října jeli znova a já už se hrozně moc těším. By the way, ještě to nemáme jako vybuklý, máme přibližně brný termín, ale ještě nemáme nic buklýho, takže jestli se třeba měla nějaký tipy na to, kam je na nějak jako podložený víkend kolem Mikulova na Mora, nebo nějaký hezký penzion, klidně velné, sklidně bez velné, nebo hotel, nebo cokoliv, co nestojí úplně že 6 milionů, tak budeme hrozně moc rádi. Každopádně, jo, to je můj prostě úplně ultimate goal letošní podzim. Potom tady mám horror movie marathon a sleepover s kámoškou. To bych taky strašně moc chtěla. Mám jednu kámošku in mind a já si myslím, že ona to uhodne a jestli to sleduje, tak přesně bude vědět, že mluvím o ní. Každopádně nemám kolem sebe jako moc lidí, kteří by tak milovali horory jako já, ale mi přijde něco k tomu podzimu jako prostě. A já miluju horory. Jakože real shit, děsivý horory, miluju i takový ty úplně bizarní horory, že si prostě říkáte, what the fuck, jak tohle někdo mohlo prostě vymyslet, napsat a natočit. A prostě kombinace tady tohodle bych si ráda dala prostě jeden večer, třeba tři filmy, zlínout ty všechny, uh, smát se tomu, protože já mám hrozně ráda, když se na horory dívám s kámošem a se z toho prostě dělat srandu. Jakože for real se tomu vysmívat a potom se prostě jako nebojíte, protože vám to prostě přijde vtipný. Takže to bych hrozně chtěla a u toho si třeba něco jako upéct a udělat si takovou jako cozy night in. Další to uh, bucket listové věc, kterou tady mám napsanou, jsou nebo je dýňový pole. My jsme byli předloni loni s mými kamarádama na, dýňových polích a byli jsme nebo na dýňové farmě. I am not sure how is it called, jestli dýňový pole, dýňová farma, asi bout. Každopádně byli jsme ve Vraňanech a potom dýňová farma Bikoš. Hledala jsem si to kvůli tomuhle podcastu, protože to tady mohla dát jako tip. Uh, byl tam fakt krásný, byli jsme v někdy v říjnu a bylo to úplně úžasný. Myslím si, že se mi jako asi se mi víc líbila ta dýňová farma Bikoš, protože tam to bylo fakt udělaný úplně jako takový ráj podzemní. Tam to prostě bylo úplně vyzdobený, měli tam ty dýně všude, mohla se tam dát jako něco k pití a bylo to tam fakt jako krásný, byla to taková úplně že slavnost. A ty vraněny jsou takový fakt jakože prostě farma, fakt jakože že ty do skleníku s dýněma, je to tam mega hezký na fotky a určitě jako doporučuju tam jet, ale za mě ta Bikoš byla fakt jakože má to takový ten podzemní den. My jsme to nějak zvládli jako v jednom dni, takže you can do that as well ale to fakt jako můžu strašně moc doporučit jako takovej mini podzimní prostě vejlet s kamarádama, není to daleko od Prahy podle mě to je obojí jako hodina, hodina a půl možná od Prahy um, takže tam si určitě zajděte Speaking of Praha Tady mám uh, festival, na který bych hrozně chtěla jít, na kterým jsem ještě nikdy nebyla, ale letos jsem si řekla, že bych ho fakt chtěla vidět. A to je Signal Festival, uh, který je v Praze, je to takový ten festival s těma světlama prostě na Orloji a na různých jako památkách, taková ta jako v úzovkách lajzrová show. Uh, letos je to, dívala jsem se od 12.10. do 15.10., takže bych se tam určitě hrozně moc chtěla jít podívat. Je to taková random věc, která vlastně jako moc nesouvisí s podzimem, ale prostě je to podzimní pražská věc, takže I wanna go there. Letošní podzim je prostě hot girl walk season a proto bych vám chtěla doporučit dvě moje oblíbené místa na podzimní procházky v Praze, který tady mám taky napsaný. A je to divoká šárka, kde jsme se na schodu okolností byli s tím přítelem včera. Nicméně doporučuji tam jít fakt až třeba jako 10. až 20. října, protože takhle jsme tam byli taky asi předloni. To je taková naše jako tradiční procházka, kam chodíme prostě každý rok. A když jsme tam předloni byli takhle někdy toho 10. až 20. teďka nevím přesně, tak už tam to bylo, už to tam bylo fakt nádherný, už tam bylo prostě oranžový, opadaný lesí, vypadalo tam úplně pohádkově. Teďka to tam ještě je takový jako zelený, ještě to není úplně podzim podzim, takže tam se určitě zajděte podívat. Já to tam mám hrozně ráda, rozhodně tam půjdu znovu někdy v tomto období, prostě, protože je to kousíček, je to prostě v Praze, je to úplná taková jakože přírodní rezervace, nevím. Přijde to tam hrozně krásný a na nějakou dlouhou procházku mi to přijde úplně ideální. A i když je tam třeba o víkendech docela hodně lidí, tak furt by se tam hodně ztrácíte sami sobě a nemáte úplně pocit, jako když jdu třeba tady do rýgrových sadů, tak prostě fur kolem mě někdo je a nemůžu třeba psa pustit jako bez vodítka, což tam můžu, takže to strašně moc doporučuju. A potom tady mám průhonice, což je prakticky úplně ta stejná pohádka. E, platí jsem teda vstup, ale to tam moc krásně, mám tam hrozně ráda a tak je to takový větší park, kam prostě můžete jít se psem a e, ne, ne, nebývá tam úplně miliarda lidí, kor, když že to třeba jako ne o víkendu. Takže tady to dvě místa jsou na podzim fakt nádherný a rozhodně tam vyražte na vaší hot girl walk. No, když už jsem mluvila o těch dýních, tak rovnou tady zmíním i dlabání dýní, což je něco, co jsme vždycky dělávali s mojí mamkou. Mamka nám vždycky udělala takový jako podzimní den, že jsme prostě vždycky přijeli tety a, a byli jsme tam všichni sourozenci a bratranci a sestřenice. A moje mamka je prostě taky hrozně extra, stejně jako já, já to mám po ní, takže vždycky upek nějaké jako sladkosti podzimní a udělala nám jako podzimní dvorek a tam jsme prostě jako dlabali ty dýně a já jsem to měla jako hrozně ráda a doufám, že to budeme dělat i letos, protože asi poslední dva roky jsem to nějak jako myslela, takže to bych určitě hrozně chtěla, prostě vydlabat si dýně. Asi bych si ani nedávala sem domu, protože ty dýně docela rychle hníjou, ale minimálně k mým rodičům na dvorek, tam si myslím, že je to úplně dostačující, um, takže vydlabat si dýně, to je taky jedna z mých bucket listových věcí ten podzim. Tuhle tu věc jsem měla i na mém letním bucket listu a je mega vtipný, že tady mám znovu, ale prostě dodělat náš fucking scrapbook. A uh, if you didn't know this, já jsem se rozhodla, že, mý, že mě a mým přítelovi udělám prostě scrapbookový album, protože jsem extra AF. A prostě jsem ho začala dělat loni prosinci a nedodělala jsem ho. Mám tam první tři měsíce našeho vztahu, už tam musím udělat dalších kolik deset, dalších deset měsíců, ale prostě fakt to chci dodělat, protože je to hrozně hezký a ráda bych to dělala jako každý rok, ale je to náročné a já se s tím fakt jako piplám. Takže už i ty tři měsíce mi zabraly hrozně moc času, takže teďka k tomu mám úplně jako, že se mi prostě do toho nechce, protože vím, kolik mi to zabere času, ale zároveň si říkám, to je tak hezký a prostě mě to bavilo, je to takový, taková čilová aktivita, u který by si nemyslíte, prostě si film a u toho to děláte. A takže to bych ráda dodělala a říkám si, že léto na to nebylo úplně ideální, protože bylo horko, že jo, furt jsem chtěla být venku, A teďka ten podzim, až bude nějaký úplně upršený, glumy podzimní den, tak vám přísahám, že to udělám. You will know it, protože to budu dělat na mém Instagramu. Takže dodělání scrapbooku. Potom tady mám vařit a péct podzimní jídla, jako jsou skořicový rolky, dýňová polívka, teď jsem třeba pekla pumpkin bread, to uvidíte ve vlogu na YouTube někde tenhle ten týden, takže prostě dělání, a um, dělání těchto těch jako podzimních věcí. Já miluji dýni, takže cokoliv z dýni je prostě moje. Slaný, sladký, I don't give a shit, dejte mi to všechno. Takže už jsem dělala dýňovou polívku, teďka ten chlebíček jsem dělala a rozhodně budu péct brzo se skořicový rolky. A když tak recept na moje skořicový rolky vám nalinkuju taky pod tenhle ten podcast a dávala jsem ho na Instagram a pre Fit, takže tam ho najdete. No a úplně poslední věc z mých uh, bucket listových podzemních zážitků je samozřejmě Halloweenská party. Já miluji Halloween, prostě je mi úplně jedno, jestli je to americký, kanadský, francouzský, prostě jakýkoliv svátek. Prostě Halloween je fakt f f fakt, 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 fakt sranda. Nechápu, proč jsme ho jako nemohli stavit, když je to americký svátek. I don't give a shit, je to prostě prdel. Oblíce do kostýmu a prostě jít chlastat. Jakože co je na tom špatně. Já to miluju. Takže prostě halloweenská party. Teďka už jsem byla třikrát po sobě, podle mě. Um, letos jdu zase. Ještě nemám přesně jako vymyšlený kostým, ale ráda bych se dala nějaký couple kostým s svým klukem. Loni jsem byli za piráty. Letos mám něco v plánu. Je to zase totálně basic, protože jsem to vděla na TikToku, takže si myslím, že tak se půlka holek a kluku, ale I don't give a shit, I love takže Halloween party miluju totálně, nemůžu se dočkat. Já jsem teďka měla rychlou, asi tak um, půlhodinkovou pauzičku, protože jsem potřebovala Edu dopravit do jeho psího salonu. Um, mission completed. A teďka se vrhneme po tomhle bucket listovém, nebo podle ty bucket listové části podcastu, na druhou část což jsou moje typy na podzimní depku. Já tady tohoto nechci jakoby nějak zvětšovat nebo prostě říkat nějaká sezónní deprese nebo něco takového, protože si myslím, že to je takový jako velký claim to make a nechci prostě z toho dělat jako něco velkého. Tady to je fakt takový ten podzimní, ne něco velkého, právě že to nechci jako zlehčovat, ale podzimní depkou myslím takový ten splín, který si myslím, že máme louky úplně všichni, taková ta trochu ztráta motivace, kdy prostě vstáváte v 8 nebo v 7 ráno a už je venku tma, chodíte ve 4 vpět v ze školy z práce a je tma a prostě celý den je tma je zima a myslím si, že tady tenhle ten pocit jako má většina z nás. Takže začnu prvním bodem, který tady mám, to je take care of yourself physically tím myslím takové ty věci, které můžete dělat pro svoje jako fyzické zdraví, ale zároveň vlastně i mentální zdraví, protože si myslím, že je to jako hodně propojený mezi sebou. Přijde mi, že z podzimem máme všichni jako tendenci se méně hýbat a vlastně nejenom přichází to období těch sladkostí, že jo, za chvilku budou i Vánoce a všechno tady tohle, a tak nějak jako by přestáváme si třeba, nechci říct, že hlídat jídelníček, ale jíme třeba méně zdraví, než jíme v létě, kdy máme všichni přirozeně chuť na ovoce, na saláty, na tyhle ty věci. Tak přijdeme, že v zimě Tady tohle nás tak jako všechny nějak opouští, a najednou je mnohem jako jednodušší to vzdát a prostě jíst tak, jak máme chuť, nehýbat se, válet se lidem v posteli, etc, etc. Já to tak mám teda minimálně prakticky každý rok, kdy prostě vždycky, když je podzim, tak nejenom jako tendence mít se hýbat, prostě nechodím tolik venku, protože začíná být jako hnusně. Nechce se mi prostě stávat do fitka, chápete? Všichni tady tohle to určitě moc dobře známe. A potom ale přichází to, že většinou se začnu pak cítit jako hůř ve svém těle. A tenhle ten pocit mě pronásleduje následujících jako x měsíců, kde je prostě zima, než přijde nějaký ten duben květen, kde je zase hezky a já nejenom se se chuť se o sebe starat a prostě cvičit a tady to všechno, což ale letos rozhodně nebude ten případ. První věc, na kterou si myslím, že byste si měli dávat pozor, no matter, jestli je prostě březen, duben, květen, červen, červenec, nebo jestli je prostě říjen, listopad, prosenec, a to je, abyste se naučili jíst bílkoviny v každém vašem jídle. A teďka neříkám, že musíte se to nějak hrotit, počítat si je, vážit se, to ne, ale prostě jenom myslet na to, že ať už jíte cokoliv, a teďka nemyslím úplně nějakou sweet treat prostě po jídle, ok, to se klidně dejte, já nevím, kinder já neřešte, jestli tam je prostě 20 gramů bílkovin nebo 4, ale takový to jako hlavní jídlo, snídaně, oběd, večeře, tak myslete na to, abyste tam prostě měli nějaký zdroj bílkovin. A ono, jakoby zjistíte, že vlastně můžete jíst prakticky cokoliv, jenom stačí prostě si tam přidat tu bílkovinu, nemusíte jíst prostě vajíčka k snídaní, když vám nechutnají vajíčka k snídaní, můžete si dělat ovesnou kaši, ale dejte si tam prostě trochu proteinu, nebo si tam dejte k tomu jogurt, prostě bílej. OK, jako je to jednoduchý, přijde mi, že se to hrozně jako overthinkuje a děláme si to všichni hrozně těžší, přitom je to tak strašně jako jednoduchý. Já můžu říct, že jakmile si nedám prostě proteinovou snídani, tak se cítím jako piece of shit. Třeba dneska jsem si dala dva kousky toho jodýňového chlebíku, o kterém jsem tady dneska mluvila, což je prostě fucking koláč, jakože tam není nic zdravého na tom. Je mi na prd. Jakože od rána jsem hnedka, jakmile jsem se najedla, tak jsem byla tak dvě hodiny přijedená. teďka už mi se hrozně kručí že si cítím se taková otekla, přijdu si prostě, nepřijdu si dobře. A přitom vím, že kdybych si dala jeden chlebíček a jeden jogurt, tak si cítím úplně nastřelená, úplně skvěle, úplně úžasně, ale přitom si dvala, dala, dva kousky velký toho chlebíka, tak se necítím dobře. OK? Takže prostě myslete na to, abyste jedli s každým jídlem nějakou jako bílkovinu. Nemusí to být žádný totální hrot, když si dáte prostě maso, tofu k obědu, a k večeři se dáte prostě chleba se šunkou, se sírem, jakože it's anything. Prostě se to, co je bílkovina a jen to přidávejte do těch jídel. A reálně nemusíte ani jíst třeba proteiny, pokud vám nechutnají. Prostě ty přirozené bílkoviny jsou ve strašně moc jako. Nebo ten přirozený zdroj bílkovin najdete ve hrozně moc potravinách, který vlastně jíte každý den a ani o tom nevíte. Myslete na to, prostě vás to udrží díl sitý, ne nevystřelí vám tak jako ten krvní cukr nahoru a je to celkově prostě lepší pro vaše tělo. Další věc, kterou bych si ráda udržela a kterou si myslím, že je důležité si udržet i přes podzim, i když už jakoby není na to úplně, nejsou na to úplně ty nejpříznivější podmínky, je ranní movement. Mluvila jsem o tom ve strašně moc podcastech a pořád to prostě trvá. Za mě je pohyb po ráno jako jedna z těch nejlepších věcí, co můžu pro svoje mentální a fyzické zdraví udělat. Každý ráno se snažím mít prostě na procházku, nebo jako já každý ráno musím jít na procházku, protože mám psa, ale je to prostě strašně super. A nebudu vám hát, jako nechce se mi, fakt se mi nechce většinou, ale když jdu, tak se cítím strašně skvěle. A nebo pokud prostě na procházku se psem, tak chodím cvičit, což teďka nechodím, protože jsem po operaci. V tomhle to mi právě podle mě skvělý si rezervovat třeba lekci, protože mi jasný, že když si řeknete, OK, zítra půjdu v 7 ráno do fitka, tak se vám fakt jako chtít nebude, protože lesbí jolkom by se chtělo v říjnu nebo v prosinci nebo v listopadu, kdy je prostě v 6 ráno tma, jak v pytli, jako vstávat a jít cvičit. Nikomu. Ale když si rezervujete tu lekci, tak prostě tam musíte přijít nebo přijete o peníze. A je to takové jako mind prostě věc, že víte, že tam musíte jít, takže jdete, nepřemýšlíte nad tím, zároveň já mám ty lekce ráda, protože si prostě odjedu ten trénink. Nemusím to vymýšlet, nemusím to plánovat, prostě vím, kde mám v kolik být a mám hotovo. Takže to mi přijde super. A pokud prostě chodíte do školy, do práce, nestíháte ráno, prostě vstávat nějak dřív, aby se, se hýbali, tak prostě jděte pěšky na zastávku, vystupte o zastávku dřív a doděte ten kousek do práce nebo do školy pěšky. A je strašně moc prostě způsobů, jak tam ten ranní pohyb zařadit. No a poslední část, nezapomínejte na suplementy. Myslím si, že hlavně teďka v tomto období je fakt důležitý brát vitamíny a doplňovat to naše dělo o ty výživiny, který není tak snadný získat z té normální stravy. A mi dejte vědět, by, jestli byste třeba chtěli, abych udělala nějaký post tady na Hero Hero nebo na Instagram nebo někam, kde vám řeknu, um, kde vám řeknu prostě, jaký suplementy já beru. Já teďka beru hlavně ty, které beru v rámci mojí operace, o kterých vám řeknu, až budu dělat to video o operaci prsou. Každopádně nezapomeňte na to, je to důležitý. investujte do těch kvalitních a jo, starejte se o sebe. No a teďka vám dám pár tipů na to, jak se o sebe stará mentálně. To prostě loňský podzem byl pro moji psychiku asi jako nejnáročnější období ever. Letos už se tady tohle jako nebude opakovat. A první věc, která vím, že mi s tím tím pomáhá, potlačování svých vlastních jako emocí a pocitů, je se ta nejhorší věc, co můžete po, pro své psychické zdraví udělat, do čeho a do koho investujete vaši energii a váš čas. A prostě don't let yourself down, protože vy na to máte. Proto je podle mě tak strašně důležitý být extra, protože vám to pomáhá jako romantizovat si ten podzim. Tak jo, tady tohleto by bylo všechno z dnešního podcastu. Dneska byl fakt takový odlehčený, ale i tak doufám, že vás bavil a že vám něco dal. Nezapomeňte na mojí mini challenge, uh, pokud budete si psát bucket list, tak mě určitě ho pošlete, označte mě tam a můžeme spolu ty jednotlivé věci plnit. A uh, já potom někoho vyberu a ten někdo dostane můj merch. Takže jsem rád, že jsem tady i vymyslela takovou random soutěž, ale myslím si, že to bude sranda a že nás to může všechny actually jako motivovat k tomu se ten podzim prostě užívat. Um, Děkuji moc za vaši podcast ať už tady na Hero Hero, nebo na YouTube, nebo na Spotify, nebo kdekoliv a posloucháte. Moc se toho vážím a budu se moc těšit zase brzy u další epizody. Mějte se krásně a ahoj!